V současné době provádí firma Elkva energetické distribuční společnosti E.ON dodavatelský rekonstrukci rozvodů nízkého napětí v chatové oblasti u křížové cesty v Chučicích. Na současných sloupech jsou zde rozvedeny i kabely místní kabelovky, kterou zde má téměř každá chata. Stále více je jich navíc trvale obydlených, neboť bydlet v nich je pro jejich majitele ekonomicky výhodnější než někde v Brně, přičemž dopravní obslužnost díky IDS, odkud z Chučic jezdí autobusy do Kuřimi, Brna, Tišnova, ale i Ivančic, nebo pouze do sousedních obcí, je na velmi dobré úrovni. Hlavní cesta mezi chatami je z betonových panelů, proto je to zde poněkud složitější, pokud by se panely na cestě měli rozebírat. Na protější straně panelů od již uložených kabelů vede vodovod a další řady, takže ochranná pásma nedovolují sem cokoliv již dalšího ukládat. Obci však vyvstal problém s veřejným osvětlením a potažmo i s kabelovkou, neboť digitální vysílání není pro některé chaty při špatném počasí náhradou, protože ve zdejší oblasti signál nemají nebo je špatný. Vytrháním sloupů podpora pro veřejné osvětlení, ale i pro kabely zdejší kabelovky také zmizí. Aby zde nebylo posléze tma, obec se k akci E.ONu připojila zřízením veřejného osvětlení, které realizuje Elkva obci také. Kabelovku si pokládá zdejší provozovatel své pomocí do stejných výkopů. Obec za postavení a zřízení veřejného osvětlení na společných pracech se podílí částkou kolem 1 milionu korun.